Dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze Subnautiky. A dělal jsem nějaký drobnosti, jenom jsem se chtěl vyzkoušet, co to bude nebo nebude dělat. No a rád bych vám teda ukázal nové přírůstky, nové stroje, co tady máme. Tady na té straně nic, jo, tady jsem nechal jako výrobníky a nabíječky, tady máme skřínky, modifikační stanici jsem jenom kousek posunul. Co je novinka, tak je tady jukebox, mimochodem když ho postavíte, tak myslím si, že za to je i achievement, ale hlavně tak jako tady má potom Al s Robin takovýhle dlouhý rozhovor. Stejně tak potom i PDAčko to nějak jako komentuje, jo, jako jukebox vám umožní poslouchat hudbu na vaší základně. Nikdo neřekl, že přežití nemůže být husté, což tady to jako husté je v angličtině jako funky, jo, takže takhle zajímavě přeložený. Nicméně, to je jedna věc, jo, tady případně, když se ho chcete pročíst, tak můžete, jo, a pauzněte si video, přečtěte si to, já pokračuju dál. Jo, stejně tak potom tady mám postavený kávovar, takže to PDAčko okomentovalo tady tímhletím. Ach, sladká vůně hnědé vody. Zároveň co tak vidíte, že pepřovník už tady dělá svoje první plody. Takže jsem tady zkusil postavit tu ledničku, jo, a tady už máme teda druhý pepřovník. A opravdu to tak vypadá, že teda jídlo se v ledničce nekazí. Jo, takže proto ji mám tady, teda taky... Hlavně jsem ji neměl moc jinam kam dát, možná by to chtělo postavit další místnost. A trošku už tu základnu začít rozdělovat a ne všechno něhňat do jedné místnosti. Jo, ale máme teda ledničku, ve které můžeme skladovat ten pepřovník. On samozřejmě tím, že ho z té ledničky pak vytáhnu a někam s ním pojedu, tak on se bude kazit a bude ztrácet ty jako věci, co přidává. No, nicméně, co se týče kávovaru, tak do něho jde strčit termoska. Jo, a vidíte, že sice vám jako kafe sebere trošku hydratace, ale přidávám 50 teploty. Jo, mimochodem, termoska se dá i vyrobit. Takže ono, když bychom si udělali... Je otázka, kde to je, tady někde ve výbavě možná. Ve výživě. V zařízeních. Ve vylepšeních asi ne. No někde ta termoska tady byla. Jo, tady je, jo, že potřebujete titan sklo, ale můžete si ji vyrobit, takže když si vyrobíte 10 termosek, tak máte v podstatě v zásobě jako plus 500 tepla, což vám může hodně pomoct. Nicméně, dneska tady nejsme proto, abychom se chlubili, co všechno máme v základně, teda od toho jsme tu vždycky, ale jsme tu od toho, abychom se posunuli trošku dál v tom příběhu. Možná předminule, už nevím. Tak jsme byli na základně ne Delta, ale na základně Fee Robotics, jo, kde jsme teda našli spoustu zajímavých věcí. Potom jsme byli i u jednoho z, no vlastně u prvního z mimozemských artefaktů, který je někde. Jo, tím jak já ty značky si měním na modrý, tak oni pak jako nejdou moc vidět. Jo, a jo, jasný, ono to navíc ještě takhle za základnou. Takže tamhle jsme byli u artefaktu. A jeden z posledních signálů, kde jsme vlastně nebyli, tak je tady signál pilot, poslední známá pozice. To je místo, kam podle PDAčka zmizela ta divná ženská v tom prónu. A tak ji pojďme najít, pojďme s ní... No, ne úplně vymlátit, ale pojďme od ní zjistit, co je zač, co tady dělá a jestli bychom od ní třeba nemohli jako získat nějakou pomoc. No, jediný co, tak je to trošku štreka. Je to skoro kilometr daleko. Ale to, no tak jako projedeme se, no. Aspoň se tady podíváme mezi tyhle ty geotermální prameny. Sorry. Srazil čumíka. To nějak zkusíme projet. Jo, podle toho řevu třeba taky možná potkáme nějakou velkou potvoru. Jo, to jsou tihleti. Tihle jsou relativně má jako... oni vypadají nebezpečně, ale...
ale většinou moc neútočí. Tady je jich dokonce víc, tady jsou nějaký fialový prameny. Tady vidím lithium, beru lithium. Nějaký křemen a tak dál. Ok, kousnout umí, to ne, že ne. Pokračujeme, nenechme se rozptylovat. Jo, byť jako kdybych po cestě našel, hele, další lithium, ještě jedno. Jo, když bych po cestě našel lithium, tak rozhodně ho beru. Co, chceš se prát? Tak, a zmiz. Jo, lithium určitě beru, protože to je potřeba na oceloplastový ingoty. Tady máme nějakou rybu, co jsme ještě neskenovali, ale to je jenom malá ryba. Jo, takže lithium berem, když jsme ho takhle už potkali. Navíc zase máme další jako biom, tady u těchto těch fialových gejzírů, u kterého víme, že se vyskytuje lithium a vyskytuje se relativně v malé výšce. Aspoň velká ryba. No, to jsou tyhle ty velryby, ty by měly být, no, jestli to pamatuju dobře, tak by jako měly být míru milovný, respektive by nás neměly sežrat. Velryba zářivá. Samozřejmě naskenujem. Protože skenovat všechny věci okolo je jako základ této hry. Kde jsem zase nechal ponorku tady. Zase zpátky na naši cestu. Jo, tady můžeme vidět takovéhle plovoucí ostrůvky. Ono nad náma by měly být tyhle ty velký lilie, což je možná taky věc, kterou bych mohl naskenovat. Nevím, jestli to půjde, vyloženě ten klobouk, jo, jde to. Je zralá královská lilie. A to blikání není zrovna příjemný. Vlastně tyhle ty lilie jdou vidět i na mapě, jo, když si dáme mapu, tady tu alteráckou mapu, tak to je vlastně tenhle ten biom, jo, tady to jde i vidět. A někde tady mezi těma liliema by měla být teda ta základna Omega. Takže možná, no, jestli ta ženská jako má s tou základnou Omega něco dočinění. Ještě nevíme, no. Uvidíme. Jo, samozřejmě půjdeme co nejblíž tomu signálu. Uchodem vidíme, že i tady jsou kousky té mimozemské technologie, tady tyhle ty kabely. Tady nějaký světla a tak. Tady nás to vede, vlastně tady to vypadá, že začíná nějaká jeskyně. Takže zkusíme to vzít do té jeskyně. Co se může nejhoršího stát? No, zase asi... Nebo asi to bude zase klasická subnautika, čím hlouběji, tím líp. Pochopem tady vidíme zase hnízdo. Hnízdo. Hnízdo opiček a je tady recept na termální reaktor do exosuitu, což zní hodně technicky. Ještě, co se dalo tady naskenovat, tohleto. Zelený trojzubec. Ale opička, křemen. Děkuju, hodná, zatleskej si. Zkusíme teda tady se nějak jako proplout. Au. Jo, ty opičky tady těch hnízd mají povíc. Drapák na laně pro prón.
vlezla. Jo, je možný, že něco přehlídnu. Většinou to tak bejvá, že se koukáte před sebe a proplujete kolem třeba nějakého vstupu do nějaký jeskyně, kam zrovna jako potřebujete. A vida, tady jsme něco našli. Bow of an astronautical sol transgov vessel nearby. Vessel name Mercury 2. Takže tady máme loď jménem Mercury 2. Tohle by měla být přijít. Tohle to se teda PDAčko říká. Vypadá to, že do té lodi se půjde dostat. Dokonce tady máme fragment prónu, takže si mohli odemčít i prón. Jediný co, tak třeba na ten prón už potřebujeme 4 kousky. No a zhledání ženský se stalo lootování vraku lodi. Tak tady jsou nějaký semínka čínského bramboru. Fragment prónu, výborně. Jako ne, že bych asi prón úplně potřeboval, jo, co si pamatuju, co jsem hrál minule. Tak jsem si sice prón udělal, ale že bych ho jako nějak využíval, se říct nedá. Víceméně všechno obstaral Seatrack. Jo, dobrý, tady budeme potřebovat řezačku. Tady taky. Tohle je vrták pro prón. Jako samozřejmě prón je super v tom, že má tuhletu, nebo může mít tuhletu vrtací paži. A pokud najdete ložiska, tak je můžete těžit. Dobrý, nemám dokonce náhradní elektrický článek. Mezi tím respawn 0 kitka. A další, co, tak můžeme zaplávat sem ještě dolů. Jo, teoreticky můžeme si teda svítit. Tohle kovový šrot, ten jako do inventáře už se nám nevleze a můžeme se aspoň naskenovat. Jo. Ten šrot potom vlastně jde ve fabrikátoru rozdělat na titan, takže je to zdroj titanu nějak jako použitelný. Prošli jsme to tady zhruba všechno. Ještě rybu, co nemám naskenovanou. Neprošli, ještě tady po těch schodech nahoru. Jo, a tady jsou dveře, takže zase je potřeba vyřezat otvor. Takže tady se nedostaneme dřív, dokud... Nebo nedostaneme se sem, dokud nebudeme mít laserovou řezačku. Ale to nevadí. To jako jsem sem ani jít nechtěl, ale... Když už jsme to našli, tak jsme se tady mohli podívat. Ještě to možná zkusíme v oběd tady v Seatracku. Jestli tam nenajdeme třeba ten čtvrtý fragment toho prónu. Že bychom ten prón měli kompletní. Ale vypadá to, že ne. Ještě jako tady je nějaký kus. Ale tohle vypadá, že tady nic zajímavého nebude. Je dobře, nějaká jako modrá kytka, ale... Modrá kytka mě úplně nezajímá. A vzhledem to, že tohle je jenom příď, tak ještě by tady někde teoreticky mohla být i záď. Je mi otázka kde, no, takže... Tu buď najdem, nebo taky ne, no. No ale zase, nechal jsem se rozptýlit. Už jsme zase 300 metrů od tama, kde jsme chtěli být. Takže pojďme se vrátit zase na poslední pozici. Tadyhle naší pilotky. Řvy. Hrozný. Au. Jo, co jsem si teda... Teď nevím, vyrobil nebo nevyrobil? Jo, vyrobil jsem si opravátor. Jo, přesně pro tyhle ty věci. Možná tady něco svítí. To vždycky bývá znak
běž se tam podívat. There is a large anomalous mass of rock that has broken away and risen above the surrounding terrain. OK, takže něco jako něco, těžko říct co. No, tady prostě něco svítí, ale tak pošli po těch kabelech. No, co jsem chtěl říct, tak jsem si vyrobil ten opravátor. Jo, je to jenom proto, abych mohl si opravovat C-track. Jo, takže není teď problém vystoupit, opravit, pokračovat v cestě. A minule jsme se nechali zlákat opičkama. Hlavně jsme šli doleva, takže teď zkusíme doprava, i když tady to taky vypadá slibně. Hele, další hnízdo opiček. Tady něco na naskenování. Velkokapacitní lahev. OK. Tu kdybychom získali... A věda, tady máme rubín. Ten se taky určitě bude hodit. Takže tady máme případně i rubíny už. Tady je výtrusáček. Ten už mám... Ten už si dokonce i pěstuju. Dobře, tohle se dá ještě naskenovat. No. Tady to vypadá, že tahle jeskyně by mohla i někam vést. Jo, ne nutně k tomu artefaktu, ale... Vypadá to slibně. Jo, tady všude nějaký ty kořeny, tady těch lilií. Jsou tady nějaký zelený svítící cosi. No jo, no, manévrování se C-trackem v uzavřeném prostoru. Seek fluid intake. Dobře. Tady vypijem vodu. Dobře, máme tady rubíny, takže ty si pozbíráme. Ty tady jenom tak nenechám, to je zrovna materiál, který se bude hodit. A když už tady jsou, a takhle velmi jednoduše se dají pozbírat. Tak s ním jeden starý čínský brambor. Co je tohleto? No, dokonce nikl. Vím, že nikl jsme na něco potřebovali, ale... Myslím, že to bylo jako úplně nejlepší vylepšení ponoru C-tracku. Tam byl nikl kyanit, něco takového. A vidá, máme tady dokonce jako světlo, což znamená, že tady byli lidi. Hlavně i vzduchokytku. No, možná jdeme nakonec správně. Když se budeme držet to těch světel, že nás to zavede za tou ženskou. Jako, nedivil bych se tomu. Teoreticky můžeme vypnout světla. Tohle je další světlo. Didn't I tell you to stay away? From what? I don't even know who you are. Marguerite Maida's the name. You're on my turf. Great. Can I come in and warm up? What part of go away do you not understand, Altera? I'm not with Altera. Jo, takže už víme, že tady paní se jmenuje Margaret. Nebo nějak tak, prostě něco na M. A nemá nás ráda, no. Takže... Nevím, no. Titán, hele, sorry, plný inventář. No, takže pojďme jako najít... Jo, nevím, jestli se nám odemčel nový nějaký signál. Ale vypadá to, že ne. Jo, ale už jsme správně. Když už nám říká, že jsme na jejím pozemku. Takže pojďme najít, jestli tady má nějakou základnu. Další hnízdo. Termální reaktor zase. To
Tady je hromada těch rubínů, tyjo. Možná... No, teď jsem se tady zase zamotal, ale možná by nebylo špatný... Jo, tady máme světlo, dobrý. Možná... Fajn, takže pojďme nad 300 metrů. A dál už asi budeme muset plavat po vlastní ose, no. No, a jasný. Máme tady základnu, dokonce to vypadá jako obývaná základna, nejenom jako něco, nějaký vrak. Tady můžeme naskenovat Moonpool. Zase vy, co jste hráli nebo jste viděli jedničku. Tak víte, že tohle je takový základní jako řekněme hangár pro ponorky. Jo, respektive vidíte, že tady parkuje ten svůj prón, jo, takže... Tady jsme na Margaritině základně. To můžeme taky naskenovat. Máme další data do PDAčka. Stay off my land. You trained that thing? Next time I'll let him tear you to ribbons, Altera. I'm not with Altera. I'm Robin Ayu. I'm looking for information about my sister Sam. I think you might have crossed paths. Bull crap. I suggest you take the time you need to come to your senses and then get off my sea base. If you're not Altera, why don't you disable that damn tracking satellite tower instead of barging into my sea base? Maybe once Altera's off my back, I'll remember something about your sister. There's some junk on that table that might help. I couldn't get it to work. No, není zrovna přátelská. Nicméně... Vlastně tady Margaret nám zadala úkol, že máme teda tu věž, u které už jsme byli, tak přepnout do toho testovacího režimu, tím jakože vypnou, tím ji vypneme, ne jakože. Jo, ještě něco. Co by se tu dalo naskenovat, jo? Vidíte, že tady nežije úplně špatně. Má tady moc pěknou lebku, tady Leviatana. A zároveň tady máme prosklenou střechu pro velkou místnost, OK. Máme tady to sněžního stalkera, který nás tak krásně přivítal. Jo, zároveň vidíte, že nás prostě nenechá jít dál, jo, takže tady nebudem rozčilovat. Tohle vypadá jako nějaká mimozemská technologie taky. Jo, to pro co, ještě můžeme tady vzít PDAčko. A vypadá to, že máme teda asi všechno. Jo, minimálně, co je tady to důležitý, tak vzít si ten úkol na ten testovací režim té věže. A můžete si tady naskenovat právě tenhle ten Moonpool. Jo, což vám usnadní potom hodně život na základně. Tak. Jo, v podstatě jsme byli v této místnosti. A ještě tady má jednu místnost, ale do té jsme se teda nedostali. A myslím, že myslím si, že tady nejsou žádný dveře, nic takovýho. No, můžeme tady jako nahlídnout přes okno, ale nejsou tady žádný dveře, že bychom se dovnitř dostali. Aspoň teda ne teď, no. Možná v budoucnu, že to půjde, ale teď ne, no. Teoreticky tady můžeme ještě trošku poplavat okolo. Jestli tady ještě něco není, dobře, je tady měchýřovec, ale to není úplně to, co bych čekal, chtěl bych spíš nějaký materiály. I když, no, máme plný inventář. No, takže možná jenom se podívat,
jestli to nevede třeba někam dál a vypadá... No, vypadá, že to ještě někam povede, takže dobře, můžeme si pamatovat, že tady od její základny dolů to ještě někam vede. Ale vrátíme se teda do Seatrucku. A no, asi se vrátíme na základnu. Příště bychom se mohli teda pustit do výroby toho modulu. Jo, ještě tady něco svítí, to vždycky bývá. No, dobře, to je jenom tady korál, nebo nějaká takováhle kravinka. Zase, kde máme Seatruck, jo, tady zaparkovaný. Můžeme se teoreticky podívat. Nějaký nouzový signál. OK, to je něco novýho. Tady jsme byli. A můžeme se podívat na... Jo, tohle bychom si mohli postavit dokovací stanici pro Seatruck. Jo, je to taková varianta toho Moonpoolu. Je to teda asi, no... Není to asi o tolik dražší, jo, ale podstatný je, že tady asi zadokujeme, jako tohle přibylo v jednom updateu, takže to jsem při minulém hraní neměl. Jasný, vylepšení pro Prawn. Ale co jsem chtěl, jo, tady ten modul testovacího režimu, co budeme potřebovat? Titán, olovo, měděný drát, to je úplně v pohodě, ale budeme potřebovat nějakou jednotku paralelního zpracování. A ty si myslím, nebo tu nevím, kde najdeme. No, takže bude muset prohledávat ještě nějaký ty základny. A nebo prostě snažit se prohledávat základny. Jestli tam někde nenajdeme, nebo něco takového. No, nicméně, já se s váma rozloučím, protože domů už si asi dojedu sám. Jo, ono, než se tady má vymotám, tak to ještě 5 minut bude. I když zase, asi takové nějaké pravidlo zkusit jet pořád nahoru. Jo, dobrý, tak jsme venku. tak to bylo rychlý. Tam možná ten nouzový signál, na to bychom se mohli někdy taky podívat, ale nejdřív se vrátíme na základnu. Já se s váma teda rozloučím a příště se vydáme někam dál, něco hledat. Tak se mějte, užívejte si života a u další epizody se uvidíme. Nazdar!